Čau, ahoj, mě se Lukáš a jsem prodejce BMW Motorek z Pražského Inviltu. Dneska bych chtěl představit tohle krásný R90 Pure v téhle netradiční barvě Option 719. Je to 12 kg v boxeru ze 108 koníma, takže splní veškerý tvý nároky na cestu do práce, výlety nebo třeba jenom na kafíčko. Co se týká výbavy, má neobvyklý frézovaný kola z Option 719, adaptivní světlomet, tempomat a vyhřívané rukojeti. V základu ovšem máš Akrapovič, Motorka má snížený podvozek, takže pokud nejsi většího vzrůstu, je to ideální motorka pro tebe. Pro mě třeba úplně ideál. Pokud se ti líbí, můžeš mít za necelých 408 tisíc. Pokud je to ale pro tebe dost peněz, můžu ti nabídnout i výhodné financování. Takže pokud chceš a líbí se ti, přijď za náma do Inveltu a budeme tady na tebe čekat. Čau.